Takže máme tady pátou sparingovou, chtěl jsem říct exkurzi, jo? Ale vypsaný zápas na 3x2 minuty v K1 do 65 kg do Modrého rohu pod trenérem Lukášem Dítětem za Game Over Gym nastupuje Matěj Novínek! A do Červeného rohu nastupuje pod trenérem Petrem Cibulcem a Michalem Valouškem za Show Gym Jan Komora! Tak jdem do středu ringu. Fight! Dobře! Pídek! Váš to klidně. Stop! Máme 5 minut, jo? Koule. Bohužel na zranění a neúmyslný kopnutí kolenem do genitálií je tento zápas no contest.